baterie, tak za ním další domácí jezdec Michal Novák. Takže jak v kategorii 15+, tak v kategorii horských kol mají domácí příznivci dva velké favority, kteří svou formu potvrzují i na dráze. Takže mináři, vidíte, jak si s kolem hraje, to je bývalý dikroser, takže to horský kolem nedělá problémy. Když teď mu dělá trošku technický problémy, jestli to dobře sleduju, takže bude muset využít své schopnosti houpací spíše. Nájezd do cílové rovinky, mináři na jednice, Novák na dvojce, na třetím místě, kdo tam jde, Honza Hrubý z Benátek, na čtvrtém místě další Benátky v podání Michala Kapouna a Pepa Štajn na místě pátém.